Ano, ale to ses nemusel přejmenovat teďka, stejně se musíš přejmenovat ve hře. Já vím, ale to je fuk, ne? A není. Ve hře je to lepší. Jak se vlastně dává barva? Color. Jo, dobře. Sočko nebo OU? Já už se úplně na to těším, až se všichni začneme obviňovat a ukazovat na sebe prsty, jo, to je úplně úžasné. Já jsem Werewolf. Ne, já jsem Werewolf. No. Já myslím, že to budu já určitě. Jsem tady retardovaný, ale nefunguje ta barva. Já jsem si dal jenom sprint. Tam normálně zadáš jenom barvu. Jo. Hello there. To není song, aby našel všechny slovíčky. Jo no. To je prostě... Já si to bez toho nedokážu představit, z toho songa. A který jede ty soli. Je to samý Bladewing červený. Teď Bladewing je noob, takže mají easy game. Tohle je hrozně to. Nikdo neví, kdo je pravý, protože je to samý červený Bladewing. Co tě zabilo? Bladewing, který? Ten červený. Zabte všechny červený Bladewingy. User left your channel. No, jak se dává profese mining? Já jsem to nikdy nedělal. Musíš si koupit tank. Musíš si koupit škrupáč a jedeš druhý. Spadně odsud Putine, vole, tohle není Rusko. To je. Zase někde pro mě není zlato za dřevo? Nebo dřevo za zlato? Dá. Vesem to, vesem to. Vylej žrovi. Acha je Werewolf. User entered your channel. Ježiš, Bladewing to je. Nečí jdou pryč už. Tak to se budu tady. Řekl, hned potom zavrčel. Přesně tak. Niko, proč máš tak velké oči? Proč máš tak velké zuby? Proč máš tak velký penis? Nebo tě mohl zásilnit. Je to Bladewing. Není možné, jak to může být Bladewing. A ještě k tomu červený. Já jsem ti to říkal celou dobu. Ano. Pěr. Jsem říkal, že to Blade, a vy jste mi nevěřili. Ne, Blade to Blade nemůže. Je to Beyblade. Ale pohni s tím stavením. Miko, velkodláci v noci nestaví. takhle mi kaklame, jo, tyhle. Jo no. Jsem celý já, no.
stavej. Tak stavím už okolo naší bázy, to tady je taková tajná báze, víš, si můžeš postavit okolo naší bázy. To moc lidí neví, ale to tak je. No. Že si můžeš postavit vlkodlačí bázi. Vlkodlačí bázi. Ne, Miko, jak ten, jak Albertík, prej, já jsem vlk, co mám dělat? No, prostě nejlepší, ne? Ty nevěděl, chtěl poradit. Tak, no. Hej, pojď sem, no, počkej tady. Ready to work. More lumber is required. Jo, no, to bylo. Welcome to our village. Greetings, friend. Job's done. Ne, tak Mak říkal ještě za tajemství, že v tom hradu se může změnit na vampíra a že tady jsou zajímavý fighty s vampírem a vlkodlakem, že to je jak z Van Helsinga úplně. Cože tady můžeš být vampír nebo co? Jo. Jo. Tady je takových blbinek, jo. A kde, jak může být vampír? Já nevím, to mi neřekl. A kdo ti to, říkal? No, on mi řekne, vole, co tady je, ale neřekne mi, jak to mám so, sílit. Ne, jsem tady. Určitě byl jsem, to je na to. Tady je furt nějaký secret, vole. Tady máš alchymii, vole, můžeš tady stavit katapulty. Katapulty? Jo, tady jdu stavit i katapulty. Jak? Tady jde udělat tolik věcí, no to právě nevím. On mi říkal, že mi to naučí, ale já jsem říkal, že nechci. Já si to jedno zahraju singlu a všechno se to bylo obráceně, že ty jsi mu říkal, že to naučí a on řekl, že nechce? Ne, v singlu to nemůžeš hrát. Proč ne? Protože tě to změní ve vlkodlaka a umřeš. Jo, konec. Jak to, jak běží umřu? Protože jsi jediný vlkodlak asi nebo vždycky. To tak Primika to zapne a prý, jo, vyhrál jsem, jo, vyhrál jsem, úplně. No, tak to jo. To si bude nahánět jako 10x denně, víš? Pak přijde úplně, já bym Werewolf, já jsem třikrát za sebou vyhrál za mnou. Tak to udělám tak, co jste dokázali vy, úplně. Jo, no, přesně tak, vy jste nic nedokázali. Už bude den, konečně. Padadadam, padadadam. Hello there. Měl bych den. Dobrý ký těžký vyrostly. Ne, prodej, prodej to. Greetings, friend. Job's done. Job's done. The safety net health regen has now been removed. Co? Takže. Lighthouse. Hello. Welcome to our village. Greetings, friend. Go Blade. Nikdo nic neříká, takže to byl asi jiný Blade. Job's done. Asi jo, no. To tady trochu široký pojem, víš, mentalisto. Nemám. No, je to byl Blade. Bering byl killed. Oh shit. Nic. To zabil Blade. Ale takže je to mentalista, bo. Ne, Blade je tady nahoře. A proč jsi říkal čau Blade a najednou? Najednou je tam jeden dead. Jo no, to je podle sebe. A když byl kolak... Já si stejně myslím, že je to Archa. Když je den teďka, ne? Tak to je pravděpodobný. Jo no, to je to divnější, že zemřel někdo přes den. Jo no. Já s tím rozjištěním těžkou ekonomiku, ale doufám, že mě nenajde v kolak. To our village. Greetings, friend. Job's done, job's done, job's done. Takže hádám, že kafe není. Kafe? A co je kafe vůbec? Já se z toho kraftit nějaký. Aha.
Hello there. Ale prostě no, já jsem vůbec safe. To mě možná postavit tady předtím, tak považuji. Vůbec se nedropuje děti. Nedropuje. Asi... Ty se málo páříte už. Takže si to nepostaví vážně tady, když to můžu. Jsem úplně jinde než ona, není babu. Ten přístav. Já bych řekl, že moc čukáš a malo šukáš. Tak někdo rybařit musí, někdo musí chytat ty ryby. Jo, počkej, už je dropnu ty jedno, koukám. Hello there. Job's done. Job's done. Jako zakoně obrana aspoň. Plus 5 bys těch stryt, jo. Prosím, jaký malý králík je pryč, co já vím. Hrozný zvuk. Co? Rozhlas tady, že to je hrozný zvuk. Já to rozhlas, jo. Je to fakt taková vesnice, že nemáte ani to? Ne, už obrávím, že je velice postmoderní vesnice. To slyším, vole. Tam to trvá asi, než dolítnou ty poštovní holuby. Já, no, přesně tak. No. Bohužel, no. Tak poštovní hůl vylítne tak z nosu, když si přijde. To taky jo. Rubnika se aspoň přizná, že? Ježišmar, ten doslav, to je tak strašný. Jo. Momentálně neudělám. No, můžeš třeba... Zjistil si ten mikrofon. Můžeš udělat atentát na ten nedoslasovou stanici. Nechceš udělat? Ještě by mě vystěhovali, srovnáně. No, to je možný. Výzva. Ten králíci mám. Teď nevím. Nic no. Kácejte, kácejte. Nevím, kdo mě zabíjel, ale aspoň mám už konec. Co? Kde se? Jej, zabil mě to kolo. Aha. Když mi ještě vydržíš, tak... Bude to, bude den. Ne, jako zombíka mě zabil. Jo, takhle. A zombík se mu respawnuje. Aj, takže tady budu blbnout do nej konečně. Nemusíš, Můžeš zabít všechny villagery nebo vlkodlaka, skončí hra. Jak asi, když mě zabil, vole. No tak zkus znova. Ty oživí znova. Máš nekonečný život už, jo. To je super. Je no. Co to? Jestli nespawnujete, jo, spawnujete zombík. Pojď držíte, jestli to je hrozný. Je to hrozný. Víš, end? Šel po mně. Jo, prdele! Nech mě bejt!
Nechám ti provést, kurva. Nic, vole, jen se nudím. Budu repairovat, na to bez seru, vole. Já taky. Jsi to lagu trochu? Letrou si hotová. Nenašel jsem žádnou stu blbost, tak se musím někde zabíjet. Je do té doby umřeš. Teď no. Je znova, viď? Co si píš? Umři kurva už. Já už psa, jo. Nějaký ale židovský pojev dostat. Já můžu i investovat, jo, pomocí lodí. To je zajímavý. A stromy se nějak dají zničit? Jo. Jak? Daj no. Vezmeš farmáře a kopneš do nich a tím ho zruš. No tak. Jo? Jo. To nejde. To asi ne. Jsem čekal, kdy na to věka přijde. A jak ani nesmí zkoušet tyhle těžké otázky, ty vole. A jak se dají zničit stromy? A se mu taky zavaří mozek za chvíli. A jak se dají zničit stromy, jo? To zajímalo. Počkej, když to nejde, tak to nejde, a když to tak... Když to jde, tak to jde, no. Wow. Když to tak to jde, no. Ne, tohle, ty vole, na tohle jsi studoval, že jo? Jo, hej, ale... pořád mám... Pau, to zjistě ten spoj! Jsi zvučil něco, já Zimramová. To je hodina večer, neděli. To když to jde, tak to jde, ty fan, to se vás postavit. Ještě, že nemusíš platit žol těm vojákům. No to je ono, to je to hod. Tady nemáš mikrofon. Už mám. Dva, ne? No, mám dva. Jo, počkej, ale ty jsi se koupil u toho, jako na lovení. Ne, ne. A za jak dlouho se vrátí ta loď, kterou jsem poslal investovat? Ona už se nevrátí nikdy. Aha. Tak odbíno. Chci svůj investment stav a zpátky. To investici. Miko, nehrej si, že tady tomu rozumí, jo? Jo, Miko, nedělej. Investice prostě. Ne, ani nesnáš. Investice, víš co to znamená, Mikope? Jo, víš co to znamená ty? Jo, víš co to znamená ty? Ne, víš co to znamená ty? Ty? A? Víš ty, co znamená ty? A? No to nevím. Víš to? Tak no. To byla nějaká fráze, co se používá v českém jazyce, ale moc mu nerozumím. Já si radši budu rekrutovat rychle. Se bojím. Mohlo by pršet místo toho sněžení teda, jak to nestěžoval bys. Cože u vás sněží nebo co? Tak nás prší Bladeové, to nevíš? Jsem si myslel, no právě. Zakoupením tohoto balíčku získáte exkluzivně jednoho Blada zdarma. Jo. To zavoláte i hned, získáte vole dalšího... Jo, Goldy. dalšího se, za cenu poloviční, jo. Moje Goldy. Co se vyplatí Horsta? Přineste mi Goldy, více Goldů. Hello there. Our allied town is under siege. Ale Mika asi útočí s Berevolkem. Jo, já to budu určitě, no.
Our town is under siege. Welcome to our. Cože někdo mě na mě otočí. Oh shit. I await your great command. Hello there. Search complete. I await. A věděl, že to mám postavit někam jinam. Doříte, prodej to a neser. Okay, vola. I await your command. I can't build them. Já jsem mluvil o tom vampíru, ty seš ve hře? Nebo já se dívám na YouTube. Já konečně jsem už já. No, to asi nenajdeš, ale víš, to je trošku větší secret. To je secret. Ale to bude všechny secrety. Ten tady Mikovi, Mika, no, ale oni tam všichni nejsou na tom internetu. Napisal jsem vampír secret a nič. No to, že to není na internetu, neznamená, že to existuje. Bude ten vole zombie chodit pořád takhle po strany? Myslím si, že jsou tam pak nějaký schopnosti, ale musíš ho levlit, no. Produkují děti, ženo. A bude mít těžký život. Vika bude mít hodně těžký společenský život. To jo. Ještě si musíš udělat postel Roma. Jo. Přesně, ten dělá sice hodně dětí, ale ty děti nedělají. Tady dělá, že se mi zdá, že žádný sociální dávky vole nedostáváš, takže... Mě to líto, Niko, no. A prej, když hodně poprosíš Berena, tak on půjde k tobě a můžeš dostat sociál, ale... A sociál. Ale to bys fakt musel vyhnout. Po španělsky, ti co mi nepovím. Ano, stejně to dostaneš až s Ježíškem na Vánoce. Přesně tak. Welcome to our first guy, the most epic vampire versus werewolf. What the fuck? Upgrade complete. Ale děti, naše dítě už se prohokovalo. Já jsem vytvořil krásnou manufakturu. Děti. Já můžu tě zklamu, Miko, tohle to je v České republice docela častá záležitost. No, je no. Nejseš určitě jakoby tímhle ničím nic extra, jo. Zahraj se do pořadníku. Přesně tak, já vím, no. Pojďte to dítě někdo. Hej, Darko, jsem by ti večeře. Prosím? Dve ti večeře. Co mám večeře, bud? To není pes, aha, promiň. Říká večeře. Jaká večeře, já nevím, co to je večeře. Já nevím, co to je, ale... To my v Africe neznáme. User left your channel. Já jsem tak hrozně pomalej, já bych si potřeboval koupit boty. Protože mě nic nezabije, když půjdu takhle sám v roce. Pacha, Miko, werewolf. Má denní formu, snaží se tě zabít. Jo no, uprostřed dne no, já vím. Helej. Kolik jste levely? Ono bohužel. No, to mě zajímalo, kolik seš. Ale jdeš žádnej. 17. Já 8. Nice. Ono bohužel, ale jdeš žádnej. Tak to jsi teda povýšil na jinou úroveň, no. To jo no. Já čekal, že řekneš tak 43 nebo super, kdyby zapršelo, ale... Kdyby tady byla taková úroveň, tak... Mám vlastně. Bohužel taková úroveň tady nejde dosáhnout. Debile, kam to zase lezeš, kurvu? Já si jdem pět goldy z lodě. Tady nějaký level 2 teprve, jo. You found an old chest, this shipwreck, located well. Plus 250 goldov, pirátský. Parada. Zlodě jsou tam 250 goldov. On je fakt dalkovský na hře, o tom ani nevím. Byl jsem mutnutý, rozpál jsem a já si dělám 50 ignoruju a dělám jsem mu mutnutý. Ale běž rychleji. V pohodě, to dělá hodně lidí, že ignoruje Berena. Jsi měl po mně? No. Ne, to jsem mi to nestalý.
to je tebe hezký. Co jsi ty nazval Stalin? Ty blejte, ne? To. Ty jsi tu Stalin, to je to, to jsem takový velofojně. Nevím. Co? Co mám pamatovat furt. Co to jmenuje? Nevím. Jak zabiju ty lodě? To uráží tvoje židovství. Já potřebuji zabít ty lodě. To mi ukáže, jak zabíjíš loď, ty. Hnedka. Já potřebuji, když jsem tě totiž přemístil. Ale nezab... Sartén, šuš. Něco je špatně venku, jdou lidi. Ty to neslyšíš. Jo, ty kolové se o to postarají. Dobře, já tě nechám sípnout. Ty jednotky, ať neodhalí hlavně můj polohu. Lidé, já si myslím, že jsi ty verbu. Já si myslím, že nejsem. Ne, on fakt není. To nejenom, protože on už na mě klepal. Ale velfov, už mi tady jednou přišel zaklepat na dveře. Já si hledám jenom item, co mal by secret item. Já ho teda zhledám. Když děcko pracují. Ne, trošku jinak ujetej. No, asi jo, tak bude už. Co? Ty to nefunguje, what the fuck? No to nefunguje. Čo? No, to je. Ale si myslíte si, že celou dobu je z těch archa, vole. No, kdyby to výjimečně fakt byl archa po prvním životě. Pojďte se, co je zajímavé? Každou noc... To ty víš. No. Každou noc zmizne Stalin. To je zajímavé. A já umřu. Každou noc zmizne Stalin a ty jsi někdy viděl? Jo. Malá kapce, časa později, že to byl Stalin. Tarko se zbyn killed. Wow, to je dřeva, wow. Je to jich dřeva. Takový pocit, že to je starý. Ty vole, nezabijej, hej, nezabijej ty. Nezabijej mi ty obce. Proč to ne? Děláš, ty vole, tak jsi už ne, to se nesvěl. Myslím, že když se takhle musíš ptát, tak jsi odpověděl. Ne, ale prostě on přijde a mlátí mi tady, vole, moje zvířata. Chicken shop. Ale to nemohl být vlkodlak. Ne, to je zombík, pičo. Já si říkám, že ten teď mlátil trochu jinde. To dělají chickeny. On produkuje další inkam. Produkují ti... No, dobrý, je to ten. A ty pak sbíráš a taky prodáváš. No, Beren je vlkodlak, jelikož. Asi jo, no, taky jsem si to myslel. On to nechtěl říkat nahlas. A jakže jsem blokovalek, on přijde a tady vole v pohodě farmářím a on mi začne zabíjet zvířata. Nekaž mi to. Co seš, no. Já nevím, já už se chytám všeho, co kdo tady řekne, vole. Už zase nevěřím nikomu ani sám sobě, vole. Tak už mám plno vojáků, 27. Yes. Ach, všel se den. Svoboda. No, svoboda. Mika takový šikanátor slepic, určitě jim tam udělal takový malý půl. Ano. Kdyby je mohl terorizovat. A ty kytky to produkuje ženská, tak ty jsou k ničemu, ne? A jdu prostě, a když se podívej, že já verovnou nejsem. Toto pěkná nazáze, nachází se Tantalizat Diamond. Siky item, koji dá vesky, prostě dá nic takým. A nikdy to není. A ty kytky, co produkuje ženská, ty jsou k ničemu, ne? Nebo se dá se to nějak použít? Ty chvíte, jak můžeš urobit monstrum, které dá 2 asty a postupně zaužíš se dimič. Tak ničemu. Ty kytky, co produkuje ženská. Aha, to nevím, to je. Víš, postav to tam, ser na ty slepice. Ale víš, co já jdu, já to budu avkovat a klidně, vole, prostě uvidíš v noci, že se nezměním na vlkodlaka. To je jedno, vole, že to je jenom hra.
No tak asi mě to děsně baví, vole, když někdo přijde a vyvraždí mě celou mojí farmu. Hej, pochop, že já to neumím, vole, tak to prostě trolím. Je pravda, no, musím to odkývat, že jako fakt jo. Nebo takhle, ne, že to neumíš, ale že to trolíš. A i mi to jako docela půl, prostě. Zdraví. Čau. Pozdra. Okay, tak já si vole tady sedu tak dlouho s tou farmou a... Já to nám. Jak je to hra, ale je to věc zombíka, jestli bude utržet na velkodlechem lidi. To jo, no, to je pravda. Já jsem zombík. Tak já taky. Kluci, kde je ona? Jenom, že tady, že jsem tady našel Peťu, která je hezká. Pojď mě dovnitř, Staline. Ježišmarja, ty jsi idiot, prodej to, retarde. Staline, kreten, ten můj villager. Proč? No okej, okay, budu si tady stát, vole, vidíte, že nejsem vedavou, prostě. Prodej to. Co to? To idiot, nebo jo? Co to je za retarda? Prodej to už. Idiot nebo jo? A jo, tam se dá výzkum vlastně, já nemůžu prodávat. Bude tím, no. Hello there. Kurva, co to je? No, já vím, jaký jsi ještě zjistil, že to nejsi, ještě lidi zabiju a uvidíme, co skončí hra. To je toho odberaná, vole, on je celý nasraný. No já se nedivím, tyhle, ty jsi tam musel pobít celý národ, tyhle. No a my tady pobyl celý národ. Farmy, vole, do který jsme investoval. Ty vole, já jsem viděl, ty vole, tupu zbouřených pasantů, ty vole. Co se to zbouřilo? Beran jsem dostatečně nevědoval, no, tak... Jak se to má vědělat, když tak přijde zombík a všechno mi to zabije, úplně jen tak. Tebe to hodně se nekouká. Tak vole, já jsem zombík, všechno ti zmlátím, vole. Tak kde se to vědělat? Ne, nesem to vůbec, vole, to je v pohodě. Tady Rickard Archer, ne jo. Hello there. Kráši děcko, pracuj, dělej. Já buď za chviličku umřu, nebo ne. Hej. Tady mám tu všechno. Já mám docela slušný income, jako. Nepřibližuj se radši, nepřibližuj se. Tak ty vole. Já, oni střílej sami už, oni střílej sami, to nedělám já. Oni střílej sami, to nedělám já. Jsi retard. Jsi debil. To tebe střílej sami, vole, tak asi. Jde do mě sami, vole, jen tak do mě začne střílej. No vystřelil jsem s jednou archerkou, jen tak jsem chtěl střílej, tak pak začal střílej všechno, ale vole, nevím, co si mám udělat. Už s tím nic neuděláš. Ne, dá se s tím udělat, že se dá spojenci, ne? Já myslím, že ne. Jo, dá se to. Tak mě zabil, vole, konec. Posrat Ali. Ještě nějakou tomu spojí mi. Ty mě taky zabil, vole, a co jako? No já si chci dát, já chci bojovat proti Lokobakovi. To se normálně zabíjíš, když někoho potkáš. No jo, no. Já chci bojovat proti Lokobakovi, já chtěl nekončit. Jsem zombík, vole, zabiju všechno. Co se hejbe. No, to bylo, Hello there. Proč tak je vole, jako Dark Blade, vole, nevím. No, to je vole. Já jsem dostal act. Ty vole, taky se vám to jako lehuje. Nope. Možná trochu. Já mám ultimátní source, si ho finkám. Ježišmar, ten pes, ten je zase konej. Já bych... A já hamňau. Ježišmar, já jsem tam ty retardy, vole. Ty krté, vole. Řekla to ta, ne? Ta. Řekla to je hovňou, ne? Přišla. Yes, my lord. Taky mě to teď jsem začal prelagovat. Ale hrozně. Trošku to laguje, no. Jako už to je sada sloguje. Špatný host, vyhoď toho, vole, hajzla. Prosím, tak wait. Welcome to our village. Rozumím, že to je tím, že Mika je špatný spoluhra. Tím, že Blade je špatný, prostě špatný. Blade je špatný otec, přesně tak.
Welcome to our village. A můžu mít ještě větší to, jo? 32 vojáků můžu mít. Ale dělá to dítě něco jiného než žebrečí? Ne, já že to dítě vždycky slyším jenom brečet, tak se ptám. No já taky. To dá ho tam vole šikanou. Určitě to má. To je pak horst. Jsem si koupit nechtěl. Ale no když to můžu prodat. No já to můžu dělat pak horsem, ne? Zima. Teď zima přišla nějak pozdě, ne? Tam. Teď zima přišla nějak pozdě, vždycky přichází jako dřív. Už byla. Tak jedině, jo. Myslím, že jsem nevěděl. Jsi zaklapal trochu moc, nezdá se to. Počkat. Aha, to nemůžu. Nevím, že to laguje prase. Jako, je tam, co tam lagy, no? Jo, Miko, vole. Ano. To je jedno, jestli jsou volky otočený, nebo nemusí být otočený. Že? Volky, jestli musí být otočený. Asi ne. Je to jedno. Nemusí. No to jenom lépe vypadá. Že to trvá dost dlouho to povodá. Ale je tady Blade, který jede prostě na symetriku, takže... No tady u té hry to moc nejde, bo. Že symetrie je smysl života. Většinou. Je no, jasně. Ale periodika linkám, jo? A research silk, jo, tak to si musím dát. Já vůbec nevím, kde je. Research. My jsme ho měli najít, nemyslíte? Ne. Kdy o to budeme hrát, tím těžší budeme mít výhru. Počkat. Já to taky jeden stajn už se snáska. Spíš dívám, co tady čekne. Halo, myslíš, že jeden stajn se snáska? Víš? Jeden stajn už se snáska. A další inkám, co dostávám. Hej, dostal vás stajn a malo se snás. Nikdo? Dobrý dotaz. 16, kde jsou 16? No tak to je ta otázka. Tento stajný prstný kartu z noc mizou. Když měl 22 tady ten. Musím se. Tady mě jsem smedí. Jo, když mě zabil. Musíme se naštáně, jsme tady smedí. Hello there. Welcome to our village. A zde se, to takhle smedí. Hello there. Já počkám, než se to přestane lagovat, a tak možná budu něco dělat. Musí dát. Já jsem koupil do koně. Prodej to tam. Tak to prodej tomu. Žiž, to je retardovaný chůj. Nic. No. Tak jde. Co to je za koně? Tam v okolo zase lepice pesta. Ty krávo, what the fuck, co to je za báze, ty vole? Research complete. Kolik ještě hráčů ve hře? Těžko říct. Ten, dva. Dobrý den. Medveď. Azar, já tě zabíjet nebudu, ale neútoč na mě. Jo, snažím se, já se snažím projít těma lagama vůbec. What the fuck? Já se jdu těžit dřevo. Kde je moje pátá loď? 1, 2, 3, 4. Kde je moje pátá loď? Hele, asi jsem našel Miku. Jo? A. Jsi mentalista, jo? Neboj, hned za ním jde Blightwing. Ta vypadá přímo na vlkodla, tak. Krásnej vlkodla. Strašný lagy. Ježišmarja, nechal to. To jsem já, Blightwing, nechat bejt. Ty vole, já za to nemůžu, ty jsi na mě zautočil první, oni se jenom bránějí. Já vím, že na sebe obranu ti dávali docela čouk, ale... Tak.
úplně potřebuji zabít někoho z jeho miniona. Právě, makem. No, kocej to. Proč? Ne, na ní neútoč, ty debile. No, co se děje? Teď by mě zajímalo, to jdeš na blink, nebo co to jako má být tohle? Sakra. Vem si toho střelce. Konvertuješ no, transmutability. Nic, konvertuju si ho. Chce transmutability. Proč ty vole? Tadeš furt tam, kde nemáš. Ty vole, on tam byl jedinej, hajzu. Se zabijeme. Jo, dobře. No to fakt. Posral. Co je tady? To je starý. Kuchyťuk, vole. On ty venka už stojí, jo? Nic. Ok, stojím. Já se to stále. Wow! Men... To to mělo být. Obe. Co? To to mělo být taky. Co stěl? Nebo co chceš? Ten tvůj útok, vole. Můj útok? To byl ty, ne? Ty jsi Stalin. Samozřejmě jsem já Stalin. Ano, to jsou dva Stalinovia. A to tuším to i tobou. A to nie, to je zase se nepohol. Šmarete, tak zase kamí. Ty vole, to... Já bych dala remake, vole, to ty lagy, to je. Hm, ale chci jenom blokuje čaštičky. Dohrajeme a pak se jde. No, dohrajeme. Chceme to jde preč. To dohrávám. Mamika už to dohrál. Taky máte maximum 40 na jednotek. Oh, to máš byl pao tu, okej? Už jo. Welcome to our village. Speciálně nějaký ping lag, nějaké kokámy sekundy. No, moc nezávidíme, bych to v těch hlárách hned teda nedal. Je to zase, já tady znám nějaké slagy, ale internetové. To peklo ty lagy, no. No, a internetové, nie, herné, jako to si vás hlavě. To jsou blidovy lagy. A to je takhle. Internetový to být nemůžu. Já mám na fyzické. No to teda jsou internetové lagy. No nejsou, to jsou spíš počítačové. No tak to těžko. No, no to je přes počítač. No ale internetový, že mám delay, že když kliknu, tak on čekám 5 minut, než tam dojde. Jo, jde o to, že to hostuje to Blaze. Nemu to nevysvětlíš. Jak nevysvětlíš, já ti to vysvětluju, idiot. Ne, ty mi můžeš vysvětlovat, co chce. Kliknu. Já ti říkám, že to internetem není. Ne, vůbec, kliknu a on tam stojí a po chvíli se pohne. To vůbec není internetem. Ne, není to internetem. Ne, vůbec. Internetem by to bylo za předpokladu, že... Je to jeho počítač, který jeho počítač nestíhá všechny ty data, co my jemu odesíláme. No, však právě. Přesně tak. Tak to je to stejně jasný. Nestíhají to jeho ramky, jeho procesor, ne jeho internet. Moje ramka to nestíhá, 8 gigaty. Ale když by mu to nestíhalo, tak v tom případě se to musí sekat jemu, jak strašně, jak silně. Jemu se to neseká, on to jde na půl. V tom případě to nemůže být počítačem. Než se to overhoppá. Dává bavit. Ano, já tě napočuju, pojď. Nějaká chodu nezpočíte. Nic to je. A to je to až dohrajte, to ver fakt nemá. Nezvládám to s tím uložením. Mám všechny výzkumy upgrade dokončený skoro. My bych vám mohli pomoct, co třeba. Mikava. Kam ono se tady o něco někde snaží? Můžu prostě, celou hrupe. Chcete nějak do pomoci, to je hlavně, že minulé YouTube, jo. Ok, jdu nabít, Matic. Vrt zkouší ten Stalin. To Stalin na útočí, prostě.
On nás zautočil. Kdo na tebe zautočil? Stalin. Jo? Jo. Nechcete to ukončit? Na mě taky. Ne, počkej, já všechny zabiju, pak to ukončíme. Jo. Ty nejseš na Rovův, ne? To. Říkáš, že není Rovův, ne? Já stejně vás zabiju všechno. Jeden musí být Rovův, si to tak řeknu. Zase tohle zopakuj se, aby jste... Tady to stavění, to vidím. Aha. To staví úplně jak... Tak to to zabijá, ale ne. Ano, na to, abych dal další espionáž. Co je espionáž? Espionáž zjistíš, kde mají ostatní báze. Kraftíš zeď, jo? Tak to ještě musím zkoumat. Proč jsi do mě zautočil? No, protože nevím, co se tady týře dělá, tak prostě utočím do všech. No jo, tak na mě budeš útočit při každém kontaktu, vole. Ano, je to hrana, vol. To tě duslo? Kázu není vero. A moje tam já, a kázu ho zmizol, potěl to. Jste to strašný, jste to strašný. Kázu ho zmizol. Tak si myslím, že je to někdo jiný. Bez tak to jsem já. No podle mě Veramon se to bude ukázat, takže ten tým vole skrytě v bázi, takže někdo kdo dá mnohé z té bázi, tak to bude on. Bez tak to jsem já. Werewolf, protože Mika se tady zkouší nějaký své červenický věci. No, řekl, on si tam všechno zkouší úplně na plána. Si zkouší, no, protože si poznat to hru líp. Já si myslíš jako o něm potom. Co? Hello there. Ježišmarja, slepice blbé, uhněte. Debile, co děláš? Jsi idiot. Já jsem ti nevěřil, promiň. No, tak to jenom vydvále. Jsi idiot, vole, Blaine. No tak ti nešlo věřit. Ty si neřík, že nejseš. Blaine není idiot, Blaine to je ten určitě. No určitě. Werewolf. Piču jsem Werewolf. No ty jsi Werewolf, ty jsi zabil. To musí být fakt archa, protože to nestichá, vole. Archa bez jsme tady jenom tři nebo dva, vole? Jste tady dva, jenom ty. No, tak to je Blade, no. Je to Blade? Tak je to Blade v tom ne? Blade to není, vole. Zabil mě, je to Blade. Ty říkám, že Blade to není. Je to Blade. A to dostane stále, že... Zabil mě, je to Blade prostě. Nevymluvíš se z toho. Ne, počkej, ještě je tady ten jeden Putin, vole. To jsem já. To jsem já. A že ty to se. Dobrý, já jsem mrtvý. Putin je ten Barkov. A já jsem už mrtvý, by the way. On už je zombík. Máme dva spliny. Máme dva spliny a mentalistu, jestli se dobře se nemýlím. A mentalista seš ty? Jo. A to jsem jeden. A Stalin tady jenom jeden. Tak potřeba spionáž. Zombie, mentalista, Werewolf. No už akorát Blade ty, žiješ, ne? No, tak ale v tom případě seš Werewolf ty, tak to přijde. Zrovna, když jsem si chtěl researchnout ty špionáž. To? A nebo tady není žádný Werewolf. No jasný. Parchant. Zabiju. Já zabiju Blade'a. Kde je Bladewing? Já ti pomůžu sobíku. Já jsem se tě ptal, ty jsi mi neodpověděl. Já jsem říkal, že nejsem ty idiot. Ne, neřekl jsem. Řekl jsem to. Říkal jsem na začátku. Řekl jsem, že stavím bázi, ne v noci, tak asi nejsem blbozen. A já z několika hodin stavím každou noc, zmizol někam pleč. No pleč. Jako... Špada tady je pro tému, ne? Tak je to jasný, no. To jasný, on Blade. Podle zjištěných informací sobe... Jdeš to ty? Jeden ze Stalinové zombík. Jeden z těch jsou Stalinové zombík. Ať tady nejsou dva Stalinové, ne? Tu tady dva Stalinové. Jenom vy dva? Všichni ostatní jsou mrtví. Já si myslím. Bo ne, nevím. Kvůli těm blbým lagům, ale jde jsem taky zdechl. Že? Kvůli těm blbým lakům jsem utekl taky. Když se tak nalagovalo furt, tak bych to utekl. Aha. Myslím si, že tam tě spíš blokovali ty tvoje slepice. A hlavně on se furt zasekává, protože jsi to lagovalo. Ty máš nevýhodu toho, že jsi zabral tuhle tu bázi, protože ze zhora jsem tě střílel, ty jsi neměl kam utíct. Takže musím ještě jednu bejsku. Ale měl jsem kam utíct.
bych se procpal dopředu, že jo, ale kdyby se to nesekalo, tak by to bylo daleko rychlejší. Jsem sekal o zvířata, co já jsem dělal. No, jenže on než se odsekne. Jenom, že on než se odsekne, tak to trvá no, půl hodiny. Mně se prostě ty debilní učišnice staví vole za roh. Prostě se mi staví mezi stromy, to je poser. Tak co se paří? Tak teď bych si to nejradši uložil jako v klasický hře. Teď tím těžkým fightem, jo? No lepší ho zabít ve dne, no. Vzpomín, proč na mě útočil. Takže jsme ještě tři, předpokládám. Ne, dva. Jenom vy dva, všichni ostatní jsou mrtví. Já jsem zombík, Nika je zombík, Darkos je zombík, Archa je zombík. Ne vole. Jak to, že máš puškeře, vole, jsem nikde nenašel. Můžeš vylepšit na to. Se vylepšíš. Můžu znáka to nějakou armu. No to vím, už od začátku dojde, že ty jsi ten. Jo, já mám to je určitě. No tady běžel! Ten někdo proběh. No, takže počkej, takže ty to fakt nejseš? Počkej na to, co uvidíš, vole. Kdo sob, je to Blade? Ale neříkej mi, že jsme se teďka jako vymlátili tady dva i mě. Je to Blade? No vymlátil hlavně mě. Já to nejsem ty kokoté, ty vole. Hlavně vymlátil mě. Ty tady je jeden. No, já jsem, já jsem teď viděl někoho proběhnout. A kdo asi by tady byl? Jaký Beren, to už Beren nechcí. Počkej, když Beren nechcí. Já jsem Beren vzíbl. Nechcí. Beren na nikdo nezabil. To je čaroděj. Beren na nikdo nezabil, Beren přece to on. Ne, mě zabil so. Já si myslím, že ne. Teď jsem mu Někoho jsem zabil, ale nevím, jestli to byl Beren. No to jsem byl já. No ale někdo ještě žije. Ty jsem byl level 22, jmenuji si nemáš hlavní postavu. A přišel jsem ti tam do Vrblaka a když jsem se vrátil, tak mi vystřelili ty tvoje věžky debilní. Kdyby se jim ale ten Vrblaka pás mohl nechat tak dlouho naživo. Někdo tady proběh, kurva. Možná tak moje vlokkovi tam zabrát slunky. Ta ženská furt pod sebe sere nějaký vole vajíčka, takový dvě. To mám jen zajímavou. Nepoznáte ho, to je. To ten než se otočí, ty vole, to trvá 5 minut. Idiot, já kliknu, on prostě jde dál a točí se po 5 minutách. Dělej blide, zabij ho, vole, to bere to vole, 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 Zabiděle. Brené, na tebe to bylo omylem. Ale ten to není. To na mě to bylo omylem, omylem si mě. No já jsem neviděl, že když na tebe za auto atakuju, takže pak... Tohle zabíjí ho, vole, každý na něj, je to verevo, hajzo jeden. Není to verevo, to tam byl počas noci, nebo to on. Ty jsi stále tam tázal počas noci. Tu mě dám důkaz, že to nejsem já, tady počkej ještě chviličku a uvidíš. Já tam pošlu jednoho puškaře. Jo? Jo jo, ale blbý, že po tobě budu střílet. Tak si dejte Ali, ne, idioti. Jak se to dělá? Napíšeš pomočka Ali a myslím barvo. A tak to jsou všichni stejný. Nejsem jistý, jestli to takhle funguje. Ali color, ano, je to tak. Napíš barvu prostě. Napsal jsem Ali. To by na mě nesměl útočit zvířata. Jo jo, napiš Ali red a budeš mít taky Ali. Ale budu mít toho druhýho. To funguje. Že tam jsou dva Stalinové. Ale není tady nikdo Stalin další. Já vidím Stalin. Ale napíšeš barvu, idiot, ne jméno. S malým se, barvu, oba dva jste červený. Barvu, ne jméno. No, oba dva jsou červený, ty kurva. No a co, napiš prostě Ali Stalin. Teda Ali Red. Henry Stalin to Ali. Já jenom poběžím a nebudu střílet. Hlavně něco mě zabije, ty vole kreté, vole. Já se říká ne. Ty ho jsem nezabil, na to jsem neměl. Ty jsem jdeš jenom s tím, jo? To bych je vícka. Teď on měl jenom lučišnice, ty jsi měl šerp všude. Jo, vidím tě, počkej fakt, že jo? Jak si ho mohl nezabít, když on měl jenom lučišnice? Jo, fakt, že jo, ty vole, dobrý, jo. OK, věřím. Ale já to nevěřím tobě, ale já to nevěřím tobě. Tak přijď ty ke mně zase, s jedním. Ona zabere, ne, jak si nemohl zabít co vyka? Já ti říkám, že jsem viděl jednoho,
běžet ve dne, jak probíhal okolo mý báze. Tak si nemohl zabít sebe, když měl to. No ale když nám mohli jde, tak budu ale i s tebou, myslím. Tak na něj potom znovu zautočíš, máš ho vidět. Já jsem si říkal, že s námi nehraje žádný mentalista. Máme ten toho, Wolfa? Až tam dojdeš, tak řekni. Za chviličku. Šmará, ten zdržuje, tyvo. Já tam blízko Wolfa. A ten Werewolf asi nic nedělá, očividně. Jestli tady je, není to nějak vůbec třeba. Takže fakt Darkus je Werewolf, jo, co budu mít. Darkus on je mrtvej. Je zombie. Já jsem zombie. Ty vole, já jsem udělal, jak je tam mrtvej. Už jsem tam byl, ale už jsem umřel. Tady jsem, ty. Jo, Darkus zombie. Tady to byla zombíkom, ty. Už fakt zbývá jenom Beren, vole. Beren nebo Archa. A vzhledem k tomu, že Archa umřel, Berene, tak seš to ty. Jo, můžeš si myslet, že jsem umřel. Je zombík dobrý. Jo, no. Budu útočit, nebudu. Je to dvakrát tady. Jako... Ale tady zkouší zabít. Tak jo, no. Zmrt. Konečně. Tak vidíš, že jsem nebyl, vole, kurva. Já jsem říkal, že jsem dvakrát tady. Mě tak pobavilo, že jste se všichni povraždili. Tady. Miku jsem zabil, protože to byla... Bude sráč. Vyžádaná daň. Neumí to hrát vůbec. To sráč, zabij všechny. Abych ho zapanoval. Příště, Vojda. OK, takže Rabot? A kde byl to? Kde měl bázi? Měl už. Já jsem mu ji zničil předtím. Kde jsi měl village Rablade? Takže Abot? Já jsem mu měl bázi. Že to nevidím. On sekal obříví. Aha. Já jsem první 2-3 noci jsem rybařil. Jsem riskoval hodně, ale je to...